říct, že jsem byl šokován amatérskými a neprofesionálními výroky pánu ministru vnitra Jona a spravedlnosti Pospíšila. Já bych doporučil panu ministru Pospíšilovi, aby si nedělal dále alibi, nehovořil o tom, co se všechno může stát a kryl si takzvaně záda pro případ, že se nepodaří zajistit vydání Tomáše Pitra, aby o celé záležitosti mlčel a mnohem odpovědněji, než jak to činil v případě vydávání Radovana Krejčíře, který doposud je v Jihoafrické republice, připravoval podklady pro to, aby Švýcarsko vydalo Tomáše Pitra. Myslím, že Radek Jón by měl poděkovat zejména svému předchůdci a policii za to, že se podařilo zajistit ve Švýcarsku Tomáše Pitra, a já bych ho chtěl poprosit, aby svými neprofesionálními výroky nezhoršoval pozici právě České republiky při snaze o vydání Tomáše Pitra, protože jakékoliv politizování této věci samozřejmě může být prezentováno tak, že nakonec Švýcarsko nevydá Tomáše Pitra, a to si myslím, že by bylo velmi špatně.